dnešní době pořizujeme snímky téměř čímkoliv, od mobilních telefonů přes kompaktní fotoaparáty až po zrcadlovky. Hodně uživatelům je prvně jedno, co vezmou do ruky, a na počítači se pak diví nad místy až mizernou kvalitou. To je většinou ovlivněno snímačem, respektive jeho velikostí a kvalitou. Pojďme se na toto téma zaměřit více do hloubky. Prvního představitele máme skoro vždycky po ruce a je hodně jednoduché s ním pracovat. Ano, uhodli jste, je to klasický mobilní telefon. Kvalita fotek z něj jde postupně nahoru, ale nikdy to nebude nic extra. Prvním problémem je, že se s ním má hlavně volat a psát. Pořizování fotek je fajn věc, ale ne jeden z primárních úkolů. Snímač za plastovým objektivem vzadu je hodně malý, jestli je velký jako čtvrtina nehtu na malíčku. Fotky z mobilů jsou často rozmazané, nesedí barvy, všechno je v hloubce ostrosti a strašně zašuměné. Nevěříte? Věřte. Tady je typický snímek z mobilu. Bez kontrastu, rozmazaný, neostrý. Na toto se dá koukat maximálně na mobilu, případně tabletu, ale určitě z toho neuděláte dobrou fotku, kterou pověsíte na zeď. Kdybychom chtěli trochu lepší kvalitu, tak většinou už sáhneme po nějakém kompaktu. Ty dneska můžou mít několik velikostí snímačů a v drtivé většině zde platí, že čím větší je snímač, tím lepší bude fotka. Je jasné, že dobrý subjekt, světlo, kompozici a všechny věci kolem toho nenahradí, ale aspoň to bude líp vypadat. Tady je jeden ze zástupců střední třídy. Senzor uvnitř je větší v porovnání s mobilem, fotky budou líp vypadat. Naroste ostrost, zlepší se barvy, trochu klesne úroveň šumu a začínáme se přibližovat realitě. Nicméně pořád je co dohánět. Třetí možností, kterou můžeme dneska na pultech obchodu vidět, je zrcadlovka. Ta nám nabídne větší kvalitu obrazu, ale také víc možností práce se scénou, subjektem a dá nám lepší nástroj na práci. V zrcadlovkách se dneska vyskytují tři typy snímačů, kde tím nejmenším je APS-C. Setkáme se s ním taky pod názvem Crop a jsou jim vybaveny stroje vstupní a střední třídy, jako je třeba 7D nebo 700D. Tady už můžeme měnit objektivy, líp se bude přístroj držet, ovládat a hlavně fotky z něj polezou o poznání lepší. To způsobuje hlavně větší snímač, takže na fotce bude víc detailů, budou líp prokresleny, konečně nějaká možnost pracovat s hloubkou ostrosti a výsledky budou o několik tříd výš. Druhý největší snímač je označován jako APS-H a byly jim vybaveny sportovní a reportážní profifoťáky. Moc už na něj ale nenarazíme, protože takovéto přístroje se dneska už nedělají. Senzor je v podstatě hybrid, který vznikl z fullframeu a cropu. Fotky z něj obletěly celý svět a mohly být pořízeny na olympiádách nebo jiných akcích či událostech. Skvělou věcí bylo, že fotograf se s ním dostal blízko díky crop faktoru a snímač byl dostatečně kvalitní i na velké zvětšení. Posledním a největším z této pětice snímačů je fullframe. Trošku se tady vracíme zpátky k analogu, ze kterého se čerpalo. Plocha senzoru odpovídá 35 mm filmu a nejen díky tomu po něm touží jak většina profesionálů, tak i řada nadšených amatérů. Najdeme ho v celé řadě foťáků a tady je snímek pořízený fullframem, konkrétně z 5Dčka. Přístroje, ve kterých je zabudovaný tento snímač, mají daleko lepší kresbu, menší hloubku ostrosti a spoustu dalších výhod, ke kterým se dostaneme. Ale už na první pohled můžeme říct, že fotky z něj lezou skvělý. Vím, že při zvětšování snímačů se špatně srovnávají, tak vám je tady vytáhnu pěkně vedle sebe. Měřítko je zachované pro všechny. Když se na to koukám, tak mobil vypadá roztomile, ale tím to všechno končí. Pořádný snímky, který si pak můžete pověsit třeba na stěnu obýváku, z toho nedostanete, ani když se rozkrájíte. Kompakt? Maximálně A4, v určitých výjimkách větší. U APS-C se můžeme bavit o kvalitní A2. Větší formát je možný, ale záleží už na foťáku, scéně a spoustě věcí okolo. O APS-H se nemá moc cenu bavit, protože už je mimo hru. A full frame? Bez problému. Doufnul bych si říct i A0. U určitých fotek klidně větší. Pak ale vznikne problém, kam dát tak velkou fotku. Ale pojďme na výhody full frameu. Kromě těch věcí, které jsme si řekli už na začátku, tak musím zmínit 4 velké plusy. Ty se táhnou drtivou většinou všech foťáků. Prvním z nich je reálný úhel záběru. Ohnisková vzdálenost objektivu opět odpovídá tomu, co vidíme.
stejně jako v době analogu. A proč se tento záběr liší od kropu? Může za to fyzika. Každý objektiv se skládá z čoček. Ty slouží k usměrňování světla. Tady pro jednoduchost pochopení nechám jen jednu. Takže světlo stoupí do objektivu, pomocí čoček uvnitř vznikne obraz, který je převrácený a zmenšený. Ten je promítnut na plochu, která vše zaznamená. Snímač. Tady takto to dopadne s full framem. Máme obraz, kde se nám všechno pěkně vlezlo a výsledek odpovídá úhlu záběru. Když ale použijeme krop, tak to nedopadne tak dobře. Sami vidíte, že zachytí daleko menší oblast a ve výsledku máme menší úhel záběru. 1:0 pro full frame. Na tuto výhodu navazuje i další, kterou je užší hloubka ostrosti. Lidově řečeno to, co bude ostré a to, co ne. Můžeme pomocí toho určovat subjekt, vytvářet atmosféru nebo ukazovat emoce. Vezměme si nějaký reálný případ, kde já budu někoho fotit. Rozhodnu se pro ten nejlepší úhel, mrknu, co mi ve scéně vadí a naopak, co bych tam chtěl mít. To mi řekne, odkud budu fotit. Teď je důležité vědět, že hloubku ostrosti přímo ovlivní tři věci. A to ohnisková vzdálenost objektivu, clona a fyzická vzdálenost. Vždycky platí, že čím nižší clonové číslo mám a jsem blíž, tím budu mít taky menší hloubku ostrosti. S ohniskem to je naopak. Čím delší, tím užší. Zpátky do situace. Já si teda vyberu objekt. Ohnisko, úhel, všechno si nastavím a vyfotím. Problém ale nastane, jakmile bych chtěl z toho samého místa fotit s kropem. Protože mám menší úhel záběru, tak nevidím celý snímek. A tady jsou dvě možnosti. Buď se posunu dál, nebo použiju širší sklo. Problém je, že u obou možností budu mít větší hloubku ostrosti. To vyplývá z těch věcí, co jsme si řekli předtím. Nevěříte? Tak tady jsou dvě fotky vedle sebe. Nalevo krop, napravo full frame. Já nevím jak vy, ale za mě 2:0 pro full frame. Pojďme se posunout zase o krok dál a řekněme si něco o dynamickém rozsahu. To je množství detailů, respektive informací, ve stínech a jasech při jedné expozici. Velký dynamický rozsah tedy znamená, že uvidíme více věcí ve stínech a jasech naráz. Jak to tady funguje? Vezměme fullframeový snímač a krop, které budou mít stejné rozlišení. Tady se přímo nabízí 1D X a 7D. Obě mají 18 mega. Když umístíme tento počet bodů na jednotlivé plochy, tak zjistíme, že na plnoformátu musí být zákonitě větší. Máme totiž stejně pixelů. Ale větší plochu. Tato plocha líp pobere světlo, které na něj dopadá, a zpracování pak není tolik náročné. Díky tomu si fotka zachová větší dynamický rozsah. Zkusme na to jít trochu jinak. Tady mám tři misky. Dvě z nich jsou prázdné a jedna je přibližně poloviční oproti druhé. V té poslední mám nasypané svoje oblíbené medvídky. Ti představují dynamický rozsah ve scéně. Když jich pár vezmu a nasypu do obou misek, tak nic nevyskočí z nich ven. Takže u situací, kde není velký dynamický rozsah, můžeme zachytit všechny informace ze scény. Jakmile ale nastane opačná situace, že informací v našem případě medvídků je hodně, tak se malá miska naplní daleko rychleji než velká. Není už schopna pracovat s jakýmikoliv dalšími informacemi. Teď tyto informace přesypu z menší misky do větší a tam je místa dost. Klidně ještě můžu přesypat. Tady vidíme, že plnoformát má daleko větší potenciál v těchto situacích. A dohromady to dělá tedy 3:0 pro full frame. Už vás nebudu dlouho zdržovat a trošku to celý urychlím. Čtvrtou výhodou je šum. Platí stejná situace jako u posledního bodu. Jen pro zopakování máme dva snímače s různou velikostí a stejným rozlišením. Senzor s větší plochou má i větší pixely, které pojímají světlo. Zachytí ho víc a líp s ním pracují. Všechno toto světlo putuje do procesoru jako informace. Tento všechno přes složité algoritmy a černou magii vyhodnotí. Výsledkem je čistší fotka. Množství šumu je závislé na počtu informací, se kterými procesor pracuje. Když jich mám víc, tak není problém. Ale když mu jich spousta chybí, tak si ten zbytek musí dopočítat. Tímto vzniká šum a zároveň se snižuje kvalita snímku.
ten se stává taky méně ostrým, i když je v hloubce ostrosti. Podívejme se na tyto dvě fotky. Byly pořízeny ve stejnou dobu, ze stejného místa, se stejným nastavením a s objektivy, které nám dávají stejnou ohniskovou vzdálenost. A tady jsou 100% náhledy. Vlevo opět crop a vpravo full frame. Tady není moc věcí, nad kterými bychom měli polemizovat. A už od prvního náhledu jde vidět rozdíl. Jestli byste si chtěli takovou fotku nechat vytisknout třeba na zeď ve velkém rozlišení, tak to nedopadne úplně nejlíp u malého snímače. Nicméně výsledek dnešního zápasu je 4-0 pro full frame. A já se na vás těším zase někdy jindy.